Tomas Lechta je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Čau, čau. Co si cestou jsem poslouchal? Co jsem poslouchal? jak na mě kecá Uber řidič jsem poslouchal. Co ti povídal? říkal takové ty klasické věci, jako o covidu a tak dále, no, tak byl ještě trošku unavený, tak jsem se snažil taky jako navázat na konverzace, ale bych nebyl jako příliš za drzýho nebo něco takového. No. Jakou hudbu se naposled teda poslouchal? Hele, teď poslouchám, strašně se mi líbí deska Nová Sloutaj. Mhm, mm jasně. Mě to baví. No a, a taky jsem teď hodně poslouchal Machine Gun Kelly, mm -hmm. to je jeho poslední deska. Já nevím, já jsem se k tomu dostal nějak pozdě, protože jsem vždycky si myslel, že Machine Gun dělal jako jenom repa tohle a pak tahle deska, když jsem ji slyšel, tak mě to hodně překvapilo. Takže vlastně věci dost daleko od toho, který děláš sám, dá se říct? No, dá se říct, že jo, no. Ty jsi proslul s kapelou Airfare, dneska máš jinou kapelu Dev tomu se ještě dostaneme. Nicméně, ty jsi narodil v Americe, nejsi rodilý Čech, ale vlastně rodilý Američan, narodil se hm. v Boyton Beach na Floridě, což je asi 20 km jako od downtown Miami. Já jsem se koukal na mapu, něco takového jako na sever, že jo? Ano, ano. jaké jsi měl dětství na Floridě? Jo, tak jako na Floridě, bylo to i jako pěkný dětství, akorát já jsem tam byl jenom třeba do čtyř nebo do pěti let, na té Floridě. Pak jsme se odstěhovali do Pensylvánie. A, a jako pěkný, ty vzpomínky, které mám, ty tři, tak jsou dobrý. <laughs> jako, je to těžko si to všechno jako zapamatovat, no, jako ještě tehdy tam byl jako tatík a všechno a byl jsem u moře hodně a myslím, že to bylo docela fajn. Jako no. Potom v Pensylvánii, tam už jsi založil i první kapely, pokud se nepletu. Ale v Pensylvánii jsem i založil jakoby Airfare tehdy. Mm -hmm. Mm -hmm. Jak, to no. vlastně, jak to vlastně bylo? Protože vím, že před Airfare bylo ještě něco. Hele, před Airfare, jako měl jsem tam ještě nějakou jednu kapelu šílenou. My jsme hráli hardcore tehdy, protože nás to strašně bavilo, já nevím, mě bylo 15 nebo 16. A, ale to, to, nebyla jakoby nějaká vážná kapela, to jsme si jenom hráli někdy jako v garáži a zahráli jsme snad jako tři nebo čtyři koncerty. A pak jsem šel na, na jiný styl jako hudby no, a, a, začali jsme hrát jako to, co pak jsme trošku dělali jako z Airfair potom. No. Jak jsi se vlastně dostal k muzice? Byla to tam taková jako věc, že každý, kdo mu komu bylo 12, tak vzal do ruky kytaru nebo bicí a, a třískal do toho v garáži? Ale tak myslím, že... Nebo Tyjo, ty na mě už hodně starý záležitosti, <laughs> ale je jako dobrý. Um, no dostal jsem se k tomu nějak, furt mě to lákalo. Chtěl jsem hrát na kytaru, protože všichni hrdinové jako byli kytaristi a tak. A začal jsem jakoby hrát na kytaru, mamka mě dala do, do hodin. To moc dlouho nevydrželo, protože jsem nechtěl cvičit. A pak nějakou dobu jsem to položil a pak jsem se vrhl na saxofon vlastně. A vlastně ságo jsem studoval docela intenzivně třeba 10 let potom. Takže do dneška umíš hrát na ságo? Jo, určitě budu dost jako rezavej, protože jsem to dlouho nezvedl. Ale furt ho někde mám jako pod postelí a je to něco, vlastně jediný nástroj, na který jsem uměl jako pořádně hrát, když to řeknu blběno. Nahraješ si někdy nějaký ságo na desku, nebo stalo se to? Hele, moc mě to jako neláká, ale úplně to nevylučuju. Ty jsi zmínil ty kytarové hrdiny. Kdo byli tví kytarové hrdinové právě, když se dospíval? Hmm. Kdo byli ty? Tak já nevím, klasika. První nahrávky, co jsem měl, byly jako Queenie a Jackson a tohle, takže jako, já nevím, Brian May, Van Halen se tam objevil na těch deskách někde občas a, a tyhle věci, no, tak a postupně to šlo víc a víc jako do nějakého punku a, a a tyhle věci, no, jako, Ono jich bylo asi jako příliš moc, abych to mohl vůbec tady nějak jako rozpitvávat. No. Ty jsi zmínil taky tvého tatíka, což je vlastně jako známý filmař, který natočil spoustu těch slavných filmů o těch bílých žralocích. Tebe to někdy nalákalo podobná kariéra? Potápět se bez klece mezi žraloky, točit do nich? Hele, furt nad tím myslím, jo, ale prostě popravdě mám jiný skillset, jo, a je to něco, co si budu jako hodně dlouho a nedokážu si představit, že teď jako po x rokách, co dělám hudbu, že bych šel a skočil jako do klece za žralokem. No, jako, nemyslím, že je to úplně přirozený jako postup v tom. Ale, ale strašně mě láká jako dělat speciálně s ním, jako třeba pomáhat jako ve filmu a tak v jakýkoliv roli. By to bylo fajn, si myslím, protože já jsem taky hodně jako na film, mě to, mě to baví. Uh, ale, ale, snažím se furt dělat tu hudbu, no, jako jsem docela vlastně jako zaneprázdněný tím, že jsem ještě neudělal všechno, co bych jako chtěl udělat v té hudbě, takže hodně se na to soustředím. No. Dostal ses někdy na natáčení tady těch filmů se Žraloky, byl si u toho? Hele, nebyl. Já jsem byl vždycky strašně mladý a to byly docela i jakoby náročný a kolikrát i nebezpečný jako expedice. Takže tam nemá jako děcko co dělat, jo. A, ale vždycky mě to mrzelo, že jsem tam nebyl. No. Měl jsi o něj strach, když se potápěl mezi žraloky nebo chodil za nima? Hele, jako popravdě ani moc ne, no. On vždycky byl tatík jako takový jako hodně sebevědomý dobrodruh a nikdy jsem z, z něj jako necítil strach, jo. A myslím, že to je taky proč, jako mu to vždycky tak šlo, No, my jsme občas byli, když jsem byl ještě malý na Floridě, tak jsme šli spolu nějak jako šnorchlovat a tak, a kde dělal šílenosti, že jako vytáhl někde žraloka jako pod, pod, kamenem a to už jsem se jako bál, ale, ale, nikdy jako opravdu nevyzařoval, že by měl nějak jako strach z ničeho, no, takže ani ne, no. Pojďme zpátky k hudbě a k tobě. Říkal jsi, že Airfare si založil už v Pensylvánii, ty se potom vrátil do Česka. Kdy vlastně a proč vlastně se vrátil do Česka? Ale já jsem se, to nebylo jako, že bych se úplně vrátil. Já jsem jezdil do Česka jenom. Ano, let. vrátil že ty se tam narodil, samozřejmě v Americe. Takže... No, já, já jsem jako žil tam, každý rok jsem jezdil do Česka jako na, na to, na prázdniny, letní. Jo, jsem trávil asi každý rok jako svého života tři měsíce v Česku. A asi mě to prostě chytlo, nevím, něco prostě na tom Česku, ta kultura, všechno a všechno, a že jsem tady měl jako tu celou rodinu tak jsem měl vždycky takový pocit toho, já nevím, nějakého jako zázemí a bezpečí a určitě si myslím, že to taky bylo, bylo kvůli tomu, že jsem tady trávil vždycky jenom tři měsíce a zbytek toho roku tam v Americe, takže tam byl ten stereotyp a tady to pro mě bylo jakoby, jakože sranda se svýma bratránkama a takové věci, takže mě to prostě strašně lákalo se sem vrátit a pak my jsme dostali vlastně nabídku na to tady je, jakoby nahrávat desky a jezdit koncerty. Tak, tak, jsem to vzal vlastně hned po, po střední škole, jsem, jsem řekl OK, tak já prostě jako mizím, no. Zdalo se mi to takové jako dobrodružství docela velký, no. Nabízí se otázka, tvoje rodina myslím, že pochází z okolí Zlína, že tady na Moravě. A Hele, ne, ne z Lín, ale skoro tam e, z Nojmo a Brno. Z Nojmo a Brno. Mm -hmm. Kde teda seš vlastně doma? V Americe, v Pensylvánii, respektive na Floridě, nebo mezi z a Brnem? Hele, já jsem se stěhoval tolikrát za posledních jako 15, 15 let, že já to beru tak, že jako asi, asi jako nikde v podstatě, jo? jako furt putuju. Nejvíce cítím doma za dlouhou dobu teďka, jako kde bydlíme, e, s mým spoluhráčem z kapely jako na, na Žižkově. No. Airfare v roce 2008 vydali desku Hotel Moskau, což vlastně byl jako vlastně úplně první věc, kterou se vydal že jo, s kapelou. I, nebo, nebo Ale by bylo, bylo a taky nebyla. No. My jsme neoficiálně předtím měli jako jedno CD vlastně s těma klukama z Pensylvánie, uh -huh. ale to jsme nikdy neudělali nějaký jako oficiální release nebo tak. Jo, že nejezdili jsme to ani, jakoby, jsme zahráli jako pár koncertů s tou deskou. Ale jo, oficiálně jakoby první deska byla airfare jako Hotel Moskva, no. A to byly písničky, které jste už složili v Pensylvánii, nebo vlastně to byl úplný materiál, který vznikl tady s klukama, už s Tomášem Vitánským spolu? Hele, pár potom. věcí, pár věcí jako jsem složil v Pensylvánii ještě, protože já jsem furt psal tak jako různě, mě to vždycky uh, bavilo psát, byl to pro mě jakoby koníčkem. Uh, to jsem prostě takový jako muzikant usmrkaný, který furt jako psal něco a kolikrát jsme to skombinovali s tím, co jsme tady jako vytvořili, no. Takže, jakoby jo, určitě tam něco ještě vzniklo v té Pensylvánii, no. Vy jste měli takový slogan, takový, takový moto, který často bývalo v tiskových zprávách, že jste čtveřice nezávislých muzikantů, kteří dělají hudbu poctivě jako za starých časů. Co přesně to znamenalo? Nahrávali jste do analogu nebo nástroje jste měli autenticky vintage? hele, všechno. Snažili jsme to udělat jako všechno ze všem všudy. Což bylo to dost i jako složitý, ale hlavně taky, v, myslím, že nejdůležitější na tom bylo to ten songwriting. Jo, jako že jsme, že jsme najednou došli a řekli si, OK, tak teď jako budeme něco dělat, tak se nastěhujeme do jednoho bytu a budeme psát furt. Jo, jako intenzivně, každý den, když budeme mít inspiraci, tak budeme psát a tohle, což co my víme, tak, tak se to jako dělalo tehdy v té době jako, v, já nevím, šedesátky, sedmdesátky, tohle, tak takhle to jako dělali ty, dělali ty songwriteri. Takže to bylo to hlavní, což bylo možná jako nejvíc náročný, a pak i ty nástroje a všechno, a natáčeli jsme do, do analogu taky, a spoustu lidí jako říkali, jako proč to vůbec děláte, a my jsme jim to furt museli jako vysvětlovat, že jsme úplně jako na hlavu, takže jako, <laughs> takže jako tak, no. no ano, snažili jsme se to vždycky dělat tak jako za starých časů, no. Vy jste bydleli tedy v jednom bytě, to si pamatuju taky, že jsme se o tom kdysi spolu bavili. Uh, vlastně to bylo asi docela intenzivní. Vy jste vydali snad během tří let tři desky, že jo? nebo 2,8, 2,9 a 2,11, takhle nějak přesně to bylo. Mm. no. A uh, potom vlastně Airfare se rozpadly. Bylo to i, že jste byli takhle spolu opravdu každý den, že jste měli ponorku a už jste vlastně jako to vyčerpali ten materiál, že ta kapla takhle rychle zanikla? Ale určitě to tam hrálo nějakou roli. Nebo možná to tam hrálo jako vlastně velkou roli. No. Bylo to hodně intenzivní, bydleli jsme spolu, vlastně jedinou práci, kterou jsme dělali, byla ta hudba. Takže jsme byli jako denodenně spolu, nejenom na bytě, ale i v té práci. Neměli jsme moc jako oddych od sebe a to časem prostě ty ponorky vznikají. No. Pak se dělali jako šílené věci. Ale tam, tam, jako bylo víc elementů, které hrály roli v tom, proč jsme se jako rozpadli. My jsme taky nechtěli, aby se z toho stal nějaký jakoby, úplně stereotyp a každý si chtěl taky vybudovat nějaký život nějakým způsobem, což jako nešlo, když jsme žili takhle jako na jednom bytě. To pak bylo docela těžké si udržet nějakou holku a tak dále. A jako jo, bylo to šílený ale já si myslím, že takhle by to jako mělo být s rokovou kapelou. Jo? Jako prostě pak se vytváří strašně zajímavý příběhy. No. Vzniká ta chemie potom taky samozřejmě vlastně jako v té kapele. Vy jste se na scéně objevili pár let poté, co vlastně světové indí scéně začala dominovat kapela Strokes a vlastně podobné kapely Hype, si je, a tady tohleto. Hmm. Jaký byl vždycky tvůj názor třeba na ty Strokes, že vy jste často byli označováni za české Strokes v úzovkách? No jasně, jasně. Hele, já jsem poslouchal jako hodně Strokes, když jsem byl ještě na střední, jako v, v Pensylvánii, tak ono to vyletělo v té době a já jsem, jako, pro nás byl úžasný, protože najednou to byla jako kapela, která má úplně jiný zvuk, než na co jsme byli zvyklí. A zdalo se nám to jako strašně cool. A všechny ty texty jako znám pospátku. A, a prostě to byla pro nás jako mega cool kapela. Jo. A, určitě to jako airfare speciálně to hodně asi jako ovlivnilo ta kapela, protože jsme se snažili napodobit aspoň ten zvuk, co oni měli. Takže jako určitě, určitě jsem, jsem, to žral jako hodně, no. Takže tam byla přímá inspirace tím zvukem Strokes, jako přímo takhle, jakože... Tak celkovým tím projevem bych řekl spíš, jako ten zvuk... Jo, asi, asi jsem se snažil občas napodobovat jejich kytary a tak, Jo, a možná i projev jako Casablancas, ale vždycky jsme se to snažili udělat jako trošku jinak, protože bylo víc těch kapel, které nás ovlíňovali. jako možná víc než Strokes, tak nás ovlivnili jako Libertines tehdy. Mhm, ale to jsou, to jsou všechno jako samozřejmě podobné kapely, že? Ono, přes ten Atlantik to vidíme trochu jinou optikou, vlastně ty Strokes, ale ona to byla parta pěti kluků z bohatých rodin, z Manhattanu de facto, že jo. Hmm. Blanka si jeho otec hmm. šéfuje, elit model Luke agentuře, Albert Hammond junior, že jo, syn Alberta Hammonda. Jak jste to vnímali vlastně v Americe? Byli to jako ti mazánci z těch, z lepší třídy, nebo z těch, z těch lepších společenských vrstev, nebo byl to ten punk, dalo se jim to věřit? Hele, popravdě, já jsem, já jsem to vůbec nevěděl, když, oni, když jsem si koupil jako první CD od nich a otevíral jsem buklel a všechno, tak já jsem nevěděl, že oni jsou z nějakých takových výdlech jako rodin. Jo, to jsem se zjistil až později, ale myslím, že to bylo možná taky díky tomu, že ta informace se šířila trošku jinak v té době, že, pardon, já si myslím, že tehdy ještě toho tolik nebylo jako online o těch kapelách a tak. Jo, já mám pocit, že v té době teprve jako vznikal jako Facebook nějakým způsobem nebo něco a prostě jsme to vnímali úplně jinak. Uh. Já, já jsem to bral, že jsou, jsou to prostě jako pět nějakých pankáčů z New Yorku, který prostě hrajou hudbu a pak časem jsem zjistil, že to prostě jsou všichni jako zazobanci trošku, tak jsem si říkal, must be nice. Hmm. <laughs> to asi každopádně. Hmm. Uh, vy jste si říkali taky ještě ze Strokes, že uh, se snažíte zachránit roll bez použití zbytečných počítačových efektů a samplů. Nevím, jestli jste to vymysleli, vy možná třeba gramofirma, která vás vydávala, tady něco občas... Hele, tehdy nějak... to tak bylo určitě, no. My, my, jsme chtěli, aby to bylo co nejvíc, jako v, v, ani do toho digitálu jsme vlastně jako nechtěli moc, že to my jsme furt jako si dupali, že chceme dělat ten analog. Moc lidí tomu nerozumělo, protože furt nám někdo tvrdil, jak, jak se to může nahrát v digitálu a pak na to dají jako nějaký efekt šumu. Jasně. A že to bude úplně stejný. <laughs> jo, jako, já myslím, že to platí možná i furt, tato, jako, tenhle názor tady v Česku ale jo, chtěli jsme to tak dělat. S touhle novou kapelou to děláme trošku jinak, zas už kombinujeme jako více věcí a jedeme hodně do, do digitálu vlastně. A, ale furt jako uchovat nějaký ksich toho jako starého způsobu, protože mám pocit, že to byla jako to byla zlatá éra jako toho rock and Nevím, jestli se ten rock and roll dá jako zachránit ještě nějakým způsobem. Ale určitě si myslím, že v nějakých částích světa se to jako vrací. Jo? Jako v Británii v Americe se mi zdá, že je víc a víc umělců, který teďka vytahují jako ty 90 Osmdesátky samozřejmě teďka jako hodně frčeli a tohle. A, a není to něco, co by jen tak jako zmizelo, si myslím. Snad jak už jsme říkali, 2011 vyšla poslední třetí deska Airfare, vy jste se potom rozpadli, ty ale 8 let vlastně potom nic nevydal, až v loňském roce jste vydali z Dead první album. Co se dělal těch 8 roků? hodně jsem se soustředil na úplně jiné věci. Chtěl jsem, chtěl jsem se jako odpojit od toho světa té hudby nějakým způsobem, protože jsem měl plný brýle toho a vůbec, jak, jak jsme skončili, tak um, jsem z toho neměl jako dobrý pocit, že najednou jsem jako nevěděl, do čeho kopnout vlastně a objevila se mi možnost se odstěhovat do jednoho domu na Moravě e, s jednou holkou, tak jsem to vzal, jsem si říkal, ale změním režim, tohle uvidíme, co se stane. Tam jsem zjistil docela rychle, že všechno jako trošku nudá. E, tak jsem si objednal jako počítač s Abletonem a začal jsem se učit jako trošku hudební produkci a jak psát jako do počítače a ne jenom jako na, na, akustickou kytaru. Takže obrat o 180 stupňů vlastně proti Úplně totální jako změna. A na tom jsem pracoval jako třeba pět let, jenom abych se naučil pořádně jako dělat v Abletnu a nahrávat věci, abych měl všechno na to, abych to vlastně jako zvládl nějakým způsobem. A, a, zároveň jsem tam, jsem tam dělal jako rekonstrukce domů a tohle, že už jsem si myslel, že si budu budovat takový ten pohodlný život někde, jo, jako třeba děcka se objeví nebo něco. A pak během pár let prostě v věci se vyvíjely tak, jak se občas vyvíjejí jako ze vztahama. Všechno se to úplně rozpadlo vlastně. A, a začal jsem tvořit taky v, o, o dost více jako intenzivně. A Dali jsme se dohromady s Michalem Váchou a řekli jsme si, pojďme udělat kapelu. Jo. Ale v té době jsem ještě tam bydlel. A, a měl jsem v plánu dojet do Prahy třeba kvůli té kapele až třeba za dva roky, když jsme to vlastně začali jako dělat. A, a, všechno se rozjelo tak jako o dost rychlejc, než jsme čekali, tak jsem se taky odstěhoval jako o dost rychlejc zpátky do Prahy. No. Takže vlastně vznik DevHard byl, bylo to setkání tebe a Michala Váchy s A Banquet. Vlastně vy dva jste vytvořili tuhle skupinu. Jo, Kdy nevím. přesně to bylo? ty jo. Přesně ti jako neřeknu, ale byly to, byly to jakoby tak my už jsme se znali dlouho. Jo. Ještě když a Bankvet, a Bankvet a hráli, tak my jsme se setkávali dost často, jo, protože my jsme měli jako podobné ambice a my jsme dělali i věci jako docela podobně po tom, co jsem zjistil. A vždycky jsme se znali, věděli jsme o sobě, že jako jsem vždycky věděl, že on je šikovný songwriter a všechno. A pak jsme se jako deset let neviděli a setkali jsme se na nový party, myslím, Lukáše Chromka. A to je tak dva nebo tři roky zpátky, no. A tam jsme si vlastně řekli, OK, tak jako můžeme něco zkusit. Uvidíme, jak to půjde. A hned od začátku jsme vlastně jako zjistili, že se nám dobře píše spolu, no. Klasický model, dva muzikanti si potkají na párty, založí kapelu, prostě. Hmm. Klasika, no. Co jste si řekli, jak by to mělo znít? Na čem jste se s tím Michalem shodli? Hele, já už jsem v té době měl nějaký demáče. Já jsem to dělal nějak jako podle sebe a Hodně, hodně, podle nějakých jako britských kapel, modelů, jakoby, já nevím, to jsou jako zapadlý kapely, ale nechal jsem se hodně inspirovat takovými jako zapadlýma britskýma skupinama. A podle toho jsem dělal ty demáče, já jsem mu je poslal, jenom pár tracků a, a jemu se to líbilo, řekli jsme si, OK, jako takhle nějak by to mohlo být. A pak se to tak nějak přirozeně jako vyvíjelo samo, no, podle toho, jak jsme jako psali ty skladby spolu. Ty jsi říkal, že jste měli podobné ambice s těma banquet, a bankwit uh, oni taky natáčeli se Stevem Albínem, že jo? v Americe, to jsme tady probírali s Borisem Karlofem. Vy jste točili s Benem, to studem. teď nevím, jestli říkám správně to příjmení. Bjorn. Bjornem, Bjornem, mm -hmm. to studentem. Jste natáčeli, což je spolupracovník s Mežím Bumpkins, mimo jiné taky. Uh, samozřejmě tvoje angličtina není problém, že jo, taková tato, jako česká angličtina. Máte pořád ty mezinárodní ambice? Jak to vlastně je teďka? Tak já myslím, že všichni, co dělají tady jakoby anglický hudbu, mají mezinárodní ambice. Jo. samozřejmě bylo by to úžasné, snažíme se tlačit na trošku i trhy jako mimo Českou republiku, ale jsou to věci, které strašně dlouho trvají a jsou strašně náročné. aby člověk vlastně něco udělal v tom zahraničí, tak by tam měl jako odjet na nějakou dobu. Což momentálně jako ani nejde, že ano, prostě člověk musí koncertovat. koncertovat. Ale samozřejmě, že bychom byli rádi, no. Jestli je to možný, to nevím. Právě máš zázemí, žil jsi dlouho v Americe, uvažujete o tom, že byste tam třeba všichni odjeli a zkusili to takhle jako natvrdo? Jo, jako... Ne. <laughs> Ani ne. Jako, ale je to jenom asi kvůli tomu, že se mi to zdá tak strašně jako velký sen, že si to nedokážu jako představit, že bychom do toho šli, Víš? Ale jako byl by to samozřejmě úžasný, no, to zkusit aspoň. Když jsi zmínil uh, ty tvoje léta s Abletonem, mm -hmm. tak promítá se to nějak do té nové kapely Devhart, ačkoliv jsi se s tomu dřív vlastně vyhýbal? Hele, určitě, určitě. Určitě to změnilo tak, jak píšu a tak, jak vlastně jako zaznamenáváme e, dema a tracky. A kolikrát, i když děláme jako dema, tak některé ty elementy z těch dem jako používáme pak ve finálních jako nahrávkách. Jo? A já myslím, že ten Ableton tam hraje jako velkou roli protože mně se to zdá strašně intuitivní jako software, nejenom v té pro, produkci jako zachytit v nějaký stopil, že s tím pak můžeš dělat jako docela zajímavé věci, jako efekty a tohle. A prostě strašně jsem si zvykl na ten interface, který se mi strašně líbí. A taky se mi líbí, že, že je to samo o sobě jakoby, takový jako nástroj, se kterým se dá nějak jako manipulovat. Jak se teda vlastně díváš na tu svoji dřívější oblibu těch analogů, pásů a tady těch věcí, těch vintage lampových zesáků, teďka kontra vlastně VST? Hele, je, to jako velký skok. A, a popravdě jsem šel hodně z toho analogů docela rychle do nějakých VST, ale teď jako pomalu se vracím k těm analogovým věcem. Jo, jako snažíme se teď dělat věci na, jenom na hardware synty. A, a, a tak, jo, jako teď ty VST používáme jenom v těch demáčích kolikrát, aby jsme zaznamenali nějaký nápad a zvuk, který bychom chtěli jako udělat podobně, ale na finální nahrávce vždycky radši používáme jako analog, no. Máš pocit, že poznáš ten rozdíl? Taky jsem to tady řešil s několika producenty. Určitě. Tak já, já, to, já to poznám, ten rozdíl. Jako já prostě trávím strašně moc času jako ve zvuku a hudbě. Takže jako je velký rozdíl mezi nějakým jako analogovým syntem a jako VST syntem. Jo, prostě jenom ta teplost toho nástroje a všechno. Uh, ne, nevím, je spoustu lidí, kteří říkají, jako, že to nepoznají ani na tohle, ale to prostě jsou lidi, kteří evidentně netráví tolik času jako s hudbou, si myslím. Neměl jsi někdy tendenci udělat opravdu elektronickou desku, když vlastně si, uh, protože vím, že o něčem takovým se snad i mluvil, že si něco takového plánoval? Ale celý důvod, proč jsem si jako ze začátku pořídil Ableton, bylo kvůli tomu, že mě bavili interpreti typu jako Skrillex a Justice a tohle. A říkal jsem si, to se chci taky naučit, jo? jakože naživo i hrát a tohle. A pak časem jsem to vlastně začal používat úplně jinak, ten Ableton. Ale jo, měl jsem jako aby se to dělat a jako určitě bych se tomu ani jako ne nevyhýbal teďka, protože si myslím, že je to furt jako dost relevantní žánr. On konec konců i ten Casablanca, že udělal několik desek na pomezí elektroniky, to bylo s těma The Voids, nebo vlastně s Daft Punk, že ho natáčel. Mm -hmm. natáčel. A nějaká takováhle kolaborace s nějakým třeba s nějakou taneční, s nějakým producentem nebo s nějakou kapelou, jako ne, nebylo to někdy v plánu, nebo ne? Neskoušel si něco takového iniciovat? Hele, já... Byl... Jako byl pár lidí, kteří mě oslovili, ale nikdy jsem do toho nějak jako nešel, většinou kvůli tomu, že jsem furt dělal něco jiného a že jsem nebyl schopný to prostě nějak jako dodělat. Jo. ale určitě je to něco, čemu bych se jako nevyhýbal. Vy jste vydali teďka desku z Devhard, jmenuje se Slowhard a Slow Tak. Vlastně Soft, Soft Vyšla na konci už loňského roku, nebo teď někdy, že jo? Teď, Ale bylo to v prosinci 2020. V prosinci. S kým jste tu diskutočili? točili? To byl velký myšmaš, to točení. Jo, jako ono se, nevím jak to vzniklo, ale ono se píše různě, že my jsme si to natočili všechno sami, což do jistý míry je pravda. Spoustu toho jsme dělali sami, jako i produkci, i náběry, jako i mixy a, a, a konec konců i mástry ale taky tam hodně pomáhal uh, Lukáš Chromek uh -huh. na té celé desce. Čili bývalý spoluhráč z Airfare, vlastně dneska producent taky. Ano. Uh, dost vyhledávaný. Jak se promuje deska, která vyjde a nedají se dělat koncerty, a zvlášť když máte třeba nějaký mezinárodní snahy? Tak my vlastně se to učíme jako při tom chodu, no. Uh, ale, ale co sledujeme jako světové trendy, tak furt vydávat jako materiál. Furt dělat, jako furt natáčet videa, furt vydávat treky furt lidem dávat něco nového a nového, protože to je vlastně jediný, co teď umělec může udělat, aby jako nezmizel z té scény, protože jediný, co se sleduje teď, je internet, že jo. A, a, a nejlépe taky jako připravovat nějaký zajímavý streamy, si myslím. Prostě místo to, aby člověk dával tolik energie do toho jako ježdění, hraní, bukování nějakých koncertů, připravování jako velkého live show a tohle, tak to musí všechno tu, ten čas a energii dát vlastně do toho online, online jako projevu. A my se o to snažíme, je to docela jako náročný. Speciálně když jako teď rozjíždíme kapelu, tak jako ono to trvá, než ta kapela třeba má nějaký jako finance vydělaný na to, to vrážet zpátky jako do produkce. Ale Myslím, že ku podivu jako dokážeme ještě každých pár měsíců vydat jako nový track třeba s videem a tak a že, že furt jako válčíme v tomhle. No. A to je v podstatě si myslím, že nejlepší způsob, jak jako teď dělat PR. -ko. To určitě. Hm. Závěrem, ty seš bilingvinní, takže vlastně umíš samozřejmě brilantně anglicky i česky. A když slyšíš české interprety zpívat anglicky, poznáváš tam tu češtinu přeloženou do angličtiny vlastně? Tak jak u koho? Jsou tady samozřejmě umělci, který to umí líp a který to umí jako hůř, tu výslovnost hlavně. Jako, to je podle mě jako nejtěžší pro Čechy, je, je dobrá jako výslovnost v angličtině. Protože většina těch lidí jako netrávili nějak extra moc času jako někde v zahraničí, kde by museli mluvit tím jazykem jako nějakou delší dobu. Což je v podstatě jediný způsob, jak jako si vypilovat tu výslovnost. Jo. Ale jsou tady jako šikovní interpreti, kteří to ovládají a i, i kolikrát mě překvapují, jak, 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 dobře to ovládají. Kdo třeba je dobrý podle tebe? Kdo je dobrý, jo? Já bych spíš chtěl říkat, kdo je špatný. Tak lidi řekni, kdo je špatný. <laughs> ne. Já nevím, tak z hlavy takhle dost mě baví e, vlastně jako Kuba Kaifos, jako Laser Viking, to, tam je to skoro jako to nejde vůbec poznat, že on by byl jako Čech na těch nahrávkách, bych řekl. ně mě teďka posílal nějaký jako demáč a úplně mě to jako srazilo, říkám OK, tak, tak, to jo. Jinak, nevím, no, jako je tady ještě víc lidí, teď si myslím, že hodně z té mladé generace, protože ta angličtina je víc a víc jako tady rozsáhlá, se mi zdá, v posledních pár let. Nějaké jako zpěvačky, teďka popový, to vládají super, Lenie super v tom. Uh, tak, takhle z hlavy, uh, jako je jich víc, no. A, a, a je jich čím dál víc a víc, se mi zdá. Protože jako deset let zpátky ještě tady to bylo tak ví, jako že, že prostě ta angličtina nebyla tak běžná v té hudbě ani a tak. A teď je to příjemné to vidět, jak, jak, se to víc a víc jako používá. Kdo je teda špatný? Vypadá to, že jsi to chtěl říct. Kdo je tedy špatný? No tak to nemůžu říct, samozřejmě. Dobře, říct. ale je třeba něco, co tě vyloženě pobavilo, že třeba mí, víš nějaký příklad, klidně nějaký to čengliš, jako anglicismu, nebo je něco typického pro, pro, ty český, pro ty zpíva, anglicky zpívající české kapely v té angličtině? Něco typického. Hele, tak samozřejmě jsou tady jako absurdní případy, jako jsou tady lidi, kteří jsou třeba i jako vynikající muzikanti, který pak jako tu angličtinu nemají tak dotaženou a mě to rve uši, jo, ale myslím, že tady lidi je taky ocení, jo, a vůbec to není na škodu a, a, a prostě nevím, co mám říct, ale jako bylo pár případů, kde jsem fakt se držel jako za hlavu, ale nejenom kvůli tomu, jaká tam byla angličtina, ale i to bylo hodně o tom, jaká byla ta jako hudba ten celkový projev. No, jako prostě občas se tady objeví někdo, kdo nemá vůbec žádný vkus, ale to nebudu jako vyjmenovávat tady jako specificky. A na druhou stranu, je to vlastně vůbec při pohledu třeba z anglofonní země důležitý, že zpívá někdo s přízvukem, že vlastně švédský kapely mají taky specifický přízvuk, nebo španělský v Americe to vadí to tam? Vnímají Hele, tím těm místním to vadí určitě, ti garantuju. Jako speciálně Briti jsou na to hodně hákliví, si myslím. Jako když dojde prostě nějaká kapela do, do Británie a snaží se zpívat jako speciálně jako britskou angličtinou a, a, dá se to poznat, že to nejsou Briti, tak oni jsou hodně jako hrdí na, na tu svoji jakoby ostrovskou jakoby všechno, jo, co se týče hudby a tak, oni, oni, to berou tak, že oni mají jako nejlepší kapely na světě. Jo. Takže když dojde někdo a snaží se to napodobit, tak si myslím, že oni to kolikrát berou jako trošku urážku. Jo. Ale třeba v Americe, v Americe si myslím, že to tolik jako lidi neřeší. Jo, akorát musíš to mít aspoň do nějaký míry jako dotažený, jo. Třeba ty švédský kapely se mi zdají, že prostě mají super výslovnost. E, oni celkově jako všichni tam mluví anglicky, že to, to je součástí jako toho, jak oni tam fungují, jako v tom školním systému a tak. Takže u nich to ani skoro jako nejde poznat, že by to byla nějaká jakoby severská kapela kolikrát, jo. Když jsem začal poslouchat Hives, tak jsem si myslel, že to je jako kapela někde z New Yorku nebo něco všichni to prostě umí, no. Ale jako mě to třeba vadí, když slyším jako blbou angličtinu, když to není vyložený jako stylový přízvuk, jako nějaký francouz nebo něco takového, tak mě to jako rve uši, no. Když se teď zeptám ještě na závěr toho Američana v tobě, když se Česká kapela zaujmout v Americe, na čem by teda měla pracovat z tvého pohledu? Co by neměla podcenit? Nebo v Americe, v zahraničí, dejme tomu. Co by neměla podcenit? Hele, já Popravdě nejsem, nevím, jestli jsem ten správný člověk, abych vůbec víš někomu to, radil. víš? to jako, já, já se můžu jenom na to koukat jako by fanoušek té hudby, protože já jsem někdy do Ameriky jako nejel hrát. Jo. já jsem tam sice jako vyrůstal a hrál jsem tam nějaký malý místní koncerty, ale že bych jako tam zkusil jako jet šňůru nebo tak, tak to určitě ne, já nevím, Tam se, tam je, se je přesně to, jako posluchače, ne jako muzikanta, myslím, ale jako myslím. fanouška. No, já si myslím, že to... Um, ale ono je to, jakoby, to, funguje všeobecně s hudbou. Prostě člověk musí se snažit a furt to pilovat a čím víc na tom makáš, tak tím lepší budeš. Jo? A to si myslím, že určitě platí i v tom, jako se snažit pro, proslav, prosadit někde jakoby v zahraničí. Jo? Čím víc práce se na tom udělá, tak tím dál se posuneš. A myslím, že co se týče jako Ameriky a tohohle, tak to bude hodně o komunikaci. Jo, jako prostě navazovat kontakt na různý lidi a Prostě mám nějaký kamarády, který tam jezdí s kapelama svýma, malýma, jo, nejsou to obrovský koncerty, ale jezdí jako šňůry po celé Americe a je to jenom o tom, že oni to všechno jako volají, to mluví se online, jo, my bychom zahráli tenhle klub, všechno to jako vymyslejí, tu šňůru a jako jedou. A hlavně tam jako jed. Takže prostě připraveným šestí přeje a být no. aktivní. No jasně, no, nebát se toho asi. Si myslím, že nejlepší, co by člověk mohl. Já ti moc krát děkuju za rozhovor, měj se hezky, ať se daří, ahoj. Já děkuji. měj se. Jestli se vám pořád On líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.